Čau, takže já se jmenuji Libor Nekomplikovaný a tohle to je moje welcome video do Impala Skateboard. Díky. Chtěl bych jezdit za Impala Skateboard. Kondro a Radku, prosím vás, jestli byste mě tam vzali do toho týmu, tak bych vám byl vděčný. Myslím si, že tohle sponzor mý video trochu ukáže úroveň toho skateování tady. Jak je to furt to samý, my jsme taky něco udělali, jo?